ty nemovitosti začaly růst jak blázen. A moje asistentka, která vydělávala 10 dolarů na hodinu, tak ona třeba o víkendu šla a koupila si třeba 5 domů. Říkám, co blázníš, teď vůbec na to nemáš příjmy. A ona říká, ne, když tu koupíš všechno během jednoho dne, oni ti zčekujou kredit a oni nevidí, že jsi koupil další dům, protože to se zaznamená třeba až příští týden v pondělí. Takže ti to jako projde. Ty v podstatě řekl, že vyděláváš, kolik chceš. Oni to dali do nějaké tabulky, nikdo nic nekontroloval. Jakože jsi řekl, vydělávám 100 000, jo, dobrý, kvalifikujete se.